Ahoj, já jsem Maki a vítám zase další Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Fleet Facility. Krása, krása, hned tam začíná hra, co jsme se my připojili, takže to bylo pecička, krása, úžasný, že jo, nemusíme na to čekat. Hra, teďka by to mělo být trochu rychlejší, že jo, chápeme se. Bohužel. Doufám, že se vám to bude líbit, teda já doufám, že taky, tak už se mi to nelíbí. Možná jste všimli toho, že tam Václavovo jméno není. Sakra. Takže jsem úplně totálně v prdeli. Jinak ono je to nějaká nová mapa. Ne, není. Nevím o tom, že by tady měla nějaká být nová. Ne, není. Jenom jsem se spawnula někde, kde absolutně jsem se v životě nespawnula. Jo, takhle. Vím, že jako by měl být nějaký jako letní update, lidi mi o tom psali, takže děkujeme moc. Ale je to letní update podle mě jenom v tom, že se zase změnila lobby. Jo. Takže na to starý. Jo, vlastně se nic nezměnilo. Jinak, našel jsem už nějakou první holku. Ano. A jo, kam jí hodím? Nevím. Kam jí hodím? Já bych jako nejradši přeskočil v okno, ale bohužel mi to nejde. Jo, to úplně nesnáším. Víte, že si já asi na to vždycky stěžuju, že v ty za toho murdra. Murdra? No, místa. To prostě nejde. Maki, můžeš klidně být za murdra, to nevadí. Jo, dobrý. Jestli chceš další hru, bys mohla. Jo. Jako, že bys mohla jako hned zabíjet, jestli chceš. Ty bych já pro tu holku chci jít, ale já chci dodělat počítač. Jo. Kdo pokazil počítač? Já ne. Maki? Opravdu ne. Jsi si tím jistá? Jsem si tím jistá. Teďko koukáme si náhodou, kdyby to náhodou někdo udělal jako na schvál, jako jestli třeba půjde po té holce, jo, takže já to tady jako čekuju. Dobře, já už vidím jedno týpka, takže jo. Pojď sem, Maki. No. Kde seš ty? Já, u počítače. Jo. Dva mě tady trošičku jako dohonějí, jo, víš, takže jako jo, já jsem si dodělala počítač. Tak, jednoho mám, dobře. Jedna holka je mrtvá, tak to je super. Jo, super. Jinak jo, já jsem se schovala, jak jsi tam byl ty. Jsi tam šel v tom baráku, tak jsem se schovala, díky tomu jsem právě ten počítač posrala. Ale jako v pohodě, zvládli jsme to. A jinak nechci Maky nic říkat, ale myslím si, že asi už budeš poslední. To jsem v prdeli, no, viděla jsem, jak jí táhneš. Jak si prostě ona, no, jako chtěla být taky zabitá. Prostě se mi jako v háji, no. Jo, no. Ona to i líbla. Aha. Jo. To je takový to. Ne, nelíbla, dobrý. Nemáte mě rádi. Nemáte mě rádi. Maky, kam, jo, kde jsi, prosím tě? Já nevím. Nevíš? Já jenom, že vidím toho kluka jak utek zase, víš, že jsi mu pomohla, no. Jo, to je super. Určitě jsi šla pomocí holce, co? Ne. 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 Jsi si jistá? Jo. Možná. Možná? Jo? Možná? Já nevím, že ten kluk již byl asi jaký chycenej, víš, takže. Hej, jděte do prčice, já si začnu zrovna dělat počítač, že jo, úplně jako. Kluk to lívnul. Super. Maki? To je úplně motočce, jako, prosím. Co to je? Jdoháje! Maki? Okno! Zatrchám! Maki? Jsem prděli! Tohle tak se to mi líbí. To je nefér, týpek se odpojí, tamta holka to se taky odpojí, očividně, prostě jako najdu počítač a je to úplně v říti. Najdeš počítač a Venda tě taky najde. A jo, a je to prostě v říti, že jo. Tak, hele, hezky takhle, šup, ahoj. Gratuluji, Vendo. Děkuju. Mrzla jsem. To se mi líbí. Tak tamhle se lidi říká, ta nejjednodušší hra, co může být. Ne? Ani ne. Hej. Ale udělali jsme dva počítače. Já začala třetí, takže celkem jako mohlo to být lepší. Mohlo to být lepší, Vendo. Nebo spíš horší. No to určitě, to jako na 100%, že jo. Ale řekla bych, že jinak nový update tady jinak jako nebyl, že jo. Extra jak ne, no, docela celkem škoda. Je to škoda, já si myslím, že je to fakt škoda. V shopu jsou nějaký věci, jako že tam máš nějaký sci-fi věci. A jo, byl tam i to. Pátek 13. Tyvego, ten, Patrik. Jo, Patrik, no, a to je za Robuxy, ne? Za 100 pade, to není tak špatný. Ten Patrik je za Robuxy, no. Jo, za 100 pade, to vypadá celkem dobře. Mm. Pokud bych měla 100 pade, tak si to pořídím, ale já 100 pade nemám. Dám library, Maki, pojď honem, pojď ke mně. Šoupni to tam, děkuji. Bohužel 100 pade nemám, takže prostě smůla, že jo. Smůla. Přičky, ty nemáš ani 100 pade. Ne.
Aha, já jenom, že mám 1190. Já jsem si totiž minule kupovala něco za těch 800. Aha. Jo, a byla to ta Rainbone. Jo, takhle. Já jsem si pár říkal, kde to máš, sakra. Takže smůla, no. Je, a Maki není, je to dobrý. Je. To je vlastně možná poprvé, co máš tuhletu mapu a nejsi, viď? Jo, to je pravda. Ne, poprvé asi ne, viděla jsem počítač, poprvé asi ne, ale po hodně dlouhý době bych řekla. Já vím, že jsi si vždycky hrozně stěžovala na to, že když jsme měli vždycky tuhletu mapu, tak aha, vždycky chytáš. Jo, to bylo úplně vždycky na pěst. trošku nechápu, my jsme tři. A jakoby by čoho samozřejmě Beast. A my máme 4 počítače. No tak jako... Neměly by tím být 3? Nebo 2? To ne, to by bylo moc jednoduchý. No třeba 1? Nebo 1. Rovnou exit, kde je? Hele, bylo by hustý, kdyby udělali mapu. Že máš nějakou mapu, řekněme, a máte tam jenom jeden jediný počítač, který musíte udělat, jo. Samozřejmě po každý se mění, jakoby se spawnuje někde jinde. A máte 4 týpky a 1 Beasta. A prostě vás musí, jakoby, že jo, samozřejmě prostě z klasické jako free facility, ale máte jenom jeden počítač za úkol udělat. A ještě kdyby ti to hrozně dlouho trvalo, a bylo ne? By to ještě přesně další doba než tohleto. Ta holka mě dostala. Má šla instantně hned jenom po mně. Jaj. Tak no já a potom týpkovi nešla, prostě jenom máš jenom za mnou. No, já se dodělám počítačem. Musíš Maky po mně jít, musíš tak mě zachránit. Tak až budeš chycenej, tak dodělám počítač a pak možná jako si to rozmyslím a možná za ním půjdem, že jo? Počkej, jako, jak jako rozmyslím? No jako jestli se mi bude chtít? A jako to by se nemělo chtít? Ne. Proč jako ne? Řekněme... Ale dobrý, já zrhám. To máš za to, že... že jsem tě chytil? Ale dobrý, já jsem jí zdrhnul, protože ona nějak nedávala vůbec pozor a no, prostě odešel jsem. Good. OK, už jenom 2 počítače, jo? Jo, hledám. Hledám počítač, mám počítač. Dobře. Mám počítač. Já zatím nemám, ona bude furt za mnou, no, já ona jo, mě vidí. Já jo, takže hezky budeme hackovat. Sice, říkám si, že mám asi na potichu zvuky, že houby slyším, že jo? Vůbec jako... nevá. Do prčic. Teďka to zkazím. Že by až tak? Tak já si otevřu dveře. Má půjde za tebou, no. No právě. Ode mě odešla. Tak já jdu pryč. Když já jdu za ní, já jsem dement. Šla tím směrem, kde je ten počítač? Jo, přesně tam šla. Dobře. Takže si musí dát trošičku větší pozor. Pojď, zdrhám. Ne. Lážo, plážo. Okay. Ale už jenom jeden počítač, to byl zrovna ten můj, který jsem já dělala, který jsem já kašlala. Ale už jenom ale jeden počítač, no. No vždyť jo, to byl ten, co jsem já posířila. Dobře. Stála ahoj, Maki. Jsem. Jo, jsi za mnou někde? Byli jsme vedle. Jo. Tady, ahoj. Okay. To jste čekala. Aaaa, Beast. Ne. Dobře, tak Maki, pojď, kde seš? V pohodě. Voda za tebou. Jo, jo, jo. Jenom za tebou zase. Jo, v pohodě. To chceš. Mě když tak vysvobodíte. Cože? Proč bych to jako měl dělat? No, bylo by to dobrým. Ne. Tak ne. Velký špatný by to byl, na 100%. Jo? Jo. Asi jsem utekla, teďka jsem trošku jako nekomunikovala, ale asi jsem utekla. Doufejme. Nejradši bych se vrátila k tomu počítači, který jsem já měla. Já možná ho mám tady, asi jsem u něj. Jo, jo, jo. Jo. Takový rozdělaný v... Ano. Jo, ahoj. Cus. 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 Tak hezky doděláme počítač a budeme utíkat. Kousek od nás je teda jeden exit. Co tak vím. Takže to by mělo být jednoduchý. Asi možná jo. Prosím. Prosím. Tohle je celkem... A to. O, krása. Okej, okay, no tak uvidíme, hele, ona možná... Já třeba vidím jenom jeden exit, jo? Já tečko taky nad tím koukám. Jak to, že tady jenom jeden? To já nevím, měl by tady být přece ještě dole jeden. No. Že by upravili mapu. To asi ne, nebo my jsme slepí a moc jsme se nekoukali do... Ne, je tam. A možná to byl ten účky, kde jsme byli, že? Jo. On byl možná úplně totálně pod náma. Já bych řekla, že jo. A. Ale co, tohle už máme. Asi tak. Krása. Jdeme tam, zdrháme, krása, vyhráli jsme pecka, super, čupr, zvítězili jsme. Já bych si určitě dala ještě jednu hru. Protože, teda pokud tady budou samozřejmě lidi, protože jsme 3, že jo?
Já vím prostě, Maki, ty chceš prostě být beast. Ne, to ne. Já myslím, že budeš, víš. To ne, už mi chybí jenom 8 coinů do 150. Takže chceš koupit to. Celkem bych to chtěla koupit, no. Bylo by to jako dobrý. My si teda počkáme na další hru. Nebudeme čekat, to bude takový zlouhavý, si myslím. A uvidíme, jak se nám to vyvrbí. Ale Maki! Vždycky. Do prčic. Ale... Co pak se děje, Maki? To nevadí. Já jsem ti to říkal, že budeš beast. Jo, teďka to někdo zkazil. Já to nebyl. To nevadí. Jak? Nevadí. Někdo znova to zkazil, to někdo dělá na schvál. Možná. A nebo se mu neukazuje písmeno E, to se občas taky stává. Jo, taky možný, jo. Miluju otevírání dveří. Jak to? Jak to dlouho vždycky trvá. Ne. Navíc nevím, jak se mám dostat nahoru. Jo, už to vím. Už to víš? Sakra. On ten týpek zmizel, určitě bude tady někde v saně. Navíc nemám ráda prostě furt tu první osobu. No to se ti nedivím. To je nejvíc. Teďko, jak jsem hrál taky v té první osobě, tak já bym, co to sakra? Jo, zase píš, že se tady schovává. Já jsem ho mrdla. Ono to nefungovalo. Pojď sem, chlapečku. Tam se někdo odpojil, sakra. Pojď sem, ha, bleska už jenom mám. Tři. Co? Že jsme jenom tři, jenom. Na pět počítačů. A už jste jenom dva. Maki! Já si myslím, že tahle ta hra bude jednoduchá pro Makinu. Já si myslím, že ne, protože já to tady moc neznám. A furt jsem tady, jak to říct, jako nová. Jak jestli, nová? Jestli mě jako chápete. Dobrý. Jakoby v novém jsem tady. Ano, nikdo ho osvobodil? Ještě já mám jeden počítač. Ano, já teďka taky našla jeden. Jo, a nechceš mi říct kde? To by se ti chtělo, jo? Jo. Ne. Ale tak toho týpka necháme. Dobře. Já taky nechám. Jo, já si to taky myslím. Je ta Makina u něj u toho týpka furt jenom. To si... Ne, to jsem dělala já, sakra. Ježe, co? Jak to se přestalo? Bych čekala právě, že pro něj půjdeš nebo něco takového, protože, jak to říct, najednou ty si zmáčkl právě to Ečko a já. To teďka dal dvojitý V. A že jsi poslouchala. Ne, ha, vůbec. Tak, to je dobře, že vůbec. Tady byl udělaný počítač, Václave. No, vůbec. Václave, ty jsi tady udělal počítač. Ne. Jojo. Ne. Nesnáším ty klády. Nesnášíte to taky? Když musíš přes něco přeskakovat, jako například přes okno, teda jo, do okna a takhle, chápeme se. No, dobře. Miluju. A navíc nikoho jiného jsem ještě nepotkala. To okay. Je jako, jak bych to řekla, vřetí? Možná. Možná? To je dobře, že jsi nikoho nepotkala. Že jo. Je to velmi dobře, já jsem velmi spokojený. Oh, super. Pecka, právě jsem se ztratila v labirintu. Ne! A je v labirintu počítač? Není. Vážně? Vážně. Škoda. Nebo já jsem ho tam spolu nenašla. Trošku by bylo dobrý, kdybys mi řekla třeba, že je. A vlastně chtěla bys, abych tam přišel a vlastně mě chytla, že jo? Ne, to bych neudělala. Škoda. Mohla být sranda. Holčička. Počkej, ty někoho máš? Holčička, ne. Tak dobrý. Stále jsem nikoho nenašla. Dobrý, já mám další počítač jenom. Jo, super. To je skvělý. Viď? Jo. Ale. Maki. Jak si to jako představuješ tohle? Na kvenoušku kury půjdeš. Ty tam ani na mě ale čekáš. No samozřejmě. To není fér tohle. Buď ji vysvobodíš nebo ne. Maki. Ale nejsem přímo u ní, já jsem před barákem. Maki. No tak, ano, vím, že už pro ní jdeš, neboj. Ne. Jojo, slyším moc tlačítek. Ne. Jojo. Nejdu pro nikoho. Ale jdeš. Ne. Ale jo.
Fakt ne. Ale jo. Proč myslíš, že jdu? No protože slyším strašně moc tlačítek, co mačkáš. A nejsou to tvoje tlačítka? Ne, nejsou to moje tlačítka. Vážně? Vážně. Já teď takový to, možná to ještě stihnu. A nebo jak jinak? Oh, ty jsi tam fakt nechal, jo, ty jo, Vendo. Tak já jsem tě ale viděl, jak tam furt neustále kolem toho kroužíš, tak já jsem říkal, no tak na to kašlu. A tady další počítač. Jsem se na to právě vykašla, protože jsem viděl, jak ta makina úplně kroužila kolem toho, jo, úplně jo, to nešlo. Takže teďka ještě najít Vendu, jo? No. Si myslím, že bude oříšek, protože, co si budem, jedno hráče v kupce sena najít je celkem jako obtížné, bych řekla. Náhodou by to pro tebe mělo být jednoduché. Navíc ještě, když mu chybí jeden počítač. No jasně, no. A navíc, když úplně houby vidíte. No, jako ta mapa je taková hrozně jako fakt jako úplně strašně blbě přehlednutelná, jako nevidíte tam nic, no. Ano, ano. Plný houby vidíte. A já hlavně nevím, kde nějaký počítač, takže teď je to... Ale řeknu ti, že já hledám taky nějaký počítač. A zatím jsem taky nenašla. Já si myslím, že teď je to takový to jako buď a nebo. Buď no, ho najdu já a udělám ho. A nebo najdeš ty mě a zabiješ mě, protože tady jako fakt já teď vůbec nevím, kde by mohl být nějaký. Taky hledám, nebojím. Fakt vůbec nevím. Nevím. A i mně přijde, že já třeba jako chodím furt na ty stejný místa. Já mám, že taky občas tak přijde. Že jako já chodím na stejný místa, nebo že ty? Že já. Že ty. Chodím. Tady podle mě jsem už byla, ne, deska. Prostě vůbec nevím. Těžko říct prostě, jo, jestli tady jsem už byl. Něco jako najdem. Venda stojí, takže počítač mám. Ne, ne. Jo, jo. Jak jsem to jako přišla. Co posloucháš můj klávesnici furt? Ty zmetku! Vendo, kde je ten počítač? Neřeknu. Ne, já chci taky. Ne. Jo. Maky. Ano. Zapomeň. Hele, našla jsem počítač. Ale já u mě nejsem. Ne. To je břiti lidi. Ani musím dát pozor na to, abych dával chceš to Ečko. Chceš vevnitř nebo od venku? Neřeknu. Menší det, ježiš, řekni mi to. Venku. Venku, jo. Jo. Ty foku, kde seš? Venku. Nejseš teď venku. Teď jsem ti to řekl. Ti říkám, že nejseš venku. Jsem? Nejseš venku. A proč myslíš, že ne? Protože ti nevěřím. Ty mi nikdy neříkáš pravdu. Teď ti říkám pravdu, jsem neříkáš venku, mi Maki. Pravdu. 100% mi neříkáš pravdu. Říkám. Neříkáš. A víš, kde jsem venku? Prdeli. Ne. Byl jsem na střeše. Takový to ještě, řekla bych, že ty jsi úplně u toho druhého otevírání než já, ano, určitě. Těžko říct, ani jsem ani u jednoho ještě. Já furt k jednomu jdu, víš. Ty vogo. Teďka mě naštveš, když já od něj odejdu a půjdu k tomu druhému. Tak jako kdo říká, že už tam u něj nejsem teďko. Ty parchanta. Jsem u toho druhýho. Tada. Ne, ty vogo, já to akorát nevadí, nevadí, jen to jsem nechytla, bylo to fakt obtížné, ale tak nevadí, třeba příště. Ta-da. Já doufám, že se vám to líbilo, Vendo je určitě šťastný. Ano. Já mám teda své prachy, takže ještě naposledy, co si koupím, tak si koupím kladivo a uvidíme, co... Oh, nebula, to je celkem hezký, tak to si rovnou i dám. My se uvidíme dalšího videjka, takže doufám, že se vám to líbilo, mě moc, bohužel. Mám krásné kladivo, to je, myslím si, že dost pozitivní a na moje záda se... My máme stejný. Jo. Ok, tak teďka mě to nepotěšilo. My se uvidíme do určitě, takže si mějte krásně a čus. Čus.